Náš rodinný dům je z roku 2021 a nachází se v pražské části Hostavice. V okolí se nachází spousta řadovek v developerském projektu. Ale tenhle dům jsme si postavili sami. Z vysoce kvalitních materiálů. Mateřskou školku máme jenom půl minuty od baráku, no a brzy to bude stát i základní škola. Fakt? Dojedu si sem pohodlně autem, zaparkuju a nabiju auto přímo v garáži. Líbí se mi, že dům má kompletní zabezpečovací systém, takže se tady nemusím bát. Celý dům je protkán moderními technologiemi, které můžu ovládat z mobilu, z hodinek, no nebo taky hlasově. Hey Google, blinders down. A já miluju naši prostornou kuchyň. Jo, a taky troubu do Dittrich, která prakticky peče za mě. Pojďte, to je skvělý, že tady ty náklady na pečení nám zaplatí elektřina, nabitá z fotovoltaiky. A v kuchyni je taky parní myčka, která je vhodná i na lahvičky našeho miminka. A hlavně prostorná lednice, kam se vyjde spousta piv, když mají přijít kámoši. Tady je moje malá zahrádka, ale s dlouhým záhodem, kde mám jak lesní ovoce, tak i bylinky. Já se na zahradě moc nepředřu, hlavně díky robotický sekačce a taky automatický závlaze, která si bere vodu z retenční nádrže. Aspoň to všechno můžu sledovat z horní terasy. A s vínem. Já tady stejnej radši grilluju. Hlavně stejky. V podzemním podlaží je další skvělý prostor, kde můžu pracovat, vzít si sem klienta, anebo kámoše a pařit spolu na PlayStationu. Je to taková chlapská zašívárna, co? Aspoň mám na chvilku klid. No, abych jenom neseděl u počítače, tak si tady můžu zacvičit ve fitku. A tady je moje království. Velká šatna a spousta úložného prostoru. No a mě baví, že v ložnici je dost místa na velkou postel. Tam se spolu natáhneme. Nahoře je kromě ložnice také stylová koupelna. A pokoj pro moji holčičku. Druhý dětský pokoj pro kluka. A večer se sejdem celá rodina pobývá. Tohle je zkrátka perfektní místo pro život.